Takže čau lidi, dneska vás po dlouhé době vítám ve třetím díle z Map Combat Euro Truck Simulator 2. Takže ještě vám první představím, kam jedeme. Takže jsme v Egyptě. Tady můžete vidět Middle East, že jo? A tady nevím pod jakým deckem, ale to je fakt vůbec jako nevím. A takhle tady můžete vidět, jedu Sharm al-Sheikh Sport Site. Jedu takhle. Jinak ještě bych se chtěl podívat třeba tý a někam. No, bude to určitě accident. Máme hodně Ruska. Jo, takže proto nemáme moc Ruska, ale to je škoda. To je jedno to. Je to škoda, ale jede. Můj nový tahaj, takže můžete přijít tak Scania 142, aha, V8. Je to takováhle krásná Scania. Chtěl jsem původně 143, ale prostě mody. Já jako nevím, co vám mám na to říct, no. No ale co jede, to je hlavní. Máme to 12 hodin, snad tam bude dobrá silnice, protože my nemám kombu. Ten se rozsekal, ten se už není dispozice a já jsem ho ztratil, když jsem tam dával mody. Protože jsem ještě neměl fixy vlastně, já jsem hrál bez fixu úplně, jo. On našel mi vlastně Rusma a on to měli do sebe. Vlastně oni byli spolu, ale potom jakmile jsem si ho promoc, tak už to šlo z kopce. Mám tady nový save. Nevím, jak se to bude sekat. Když jsem to vymydlí, že to jako ročilinku tam byly záseky, ale se to ale osku krásná skála, na takové zádu mi dokonce šlo dát takhle ta, jestli máte ten Eagle dásačko takový, tu jak tam má tu věc, takovou tu půl. Jinak nevím, jestli jsem Megapack tam až dát, jak je ta iPhone, ten Red Bull. Normálně si jsem taky dát, ale třeba nějaký sisopek, třeba na ty sáčky nešel, ten oboj tam vypnutý, protože sisop Megapack tam prostě nějak funguje. A ta záclona, tak tam je asi custom tuningová. A to je pořádnej most jako. Jo, jinak cedule, tak jsou úplně pitomí. Nebo já si myslím, že tady to by měl být pro moc, ještě možná. No. Já nevím. Ale to určitě není pro moc, tady je ještě nějaký Saudská Arábie a Irák. To a ty vogo. Když bych to věděl. Opravdu vůbec nevím, já jsem tam nebo jestli to je zase Rifku Afrika nebo nějaký tady ty. Jsem si dával, že tam mají nějaký postupy takhle. Jako ty záseky tady jsou, jo. A docela mě to štve. Jsem se koukal na Map Combat a tady ty záseky jsou normální. Jinak motor 420 HP nebo 480, takže jako moc ne. Nebo stovkou zatím, to mě v pohodě. Počkej, my pojedeme po tady tom mostě. Aha. Jak máte jenom 9 tun, takže možná proto dojede takhle. Že jo. Další je tady není ani vidět potřeba. Nebo kajná 2 km. Jako myslím si, že návrh tam na Ukrajinu.
krásný kastandušek. Klaxon je ryb, jo. Ten je úplně uvasený. Ale teda použít. A já říkám, až nějako bude kontakt bydlení, ta 1,69, nebo jo, 1,69, tak bych zkusil experimentovat svou jednotkou, ale já si myslím, že tady ty 1,60 mody půjdou na 1,60, takže s nějakýma těma pixema, no vždy tak jako pokud Games Community vydá jako pix, nějak to bude na 1,60. No tak už tak na to se najde. Ako dajte zase mě jako... já nevím, ale prostě mně přijde, že pro moc třeba jsou tady ty zásaky hodně velký. Já si pamatuju ještě, když dříve byl ten zoom, Azie. Počkej, já jsem v Asii. Aha, tak jedem do Asie. No a... Takže tady to byl Humrudský průplav, jasný, takže tady to už není Afrika, no tak to já zase jsem úplně blbej. Protože tady to je ten Humrudský průplav, proto to je tak obrovský most, no jasně. No tak už vím. Tak to jo. No dobré, zajímavost. Už to nějak ztrácí to, no. Na rychlosti, už nevím, jestli je ten motor dobrý. Já tam vůbec nerozumím, tam jsou nějaký čang, čing, čung. Třeba úplně se divím, jestli to tam uvidí, tak tam mají první to napsaný asi v jejich jazyce a potom tam je normálně stop. To bude teda strašně dlouho. Šipodové, co tam dělají, oni mě na mě budou chytat. Kamo... Tady to je takový blbý. Konečně se to trochu vyhodilo. Podové. A vrátím se, že mají tady trošku český tady ty naučky. Jelikož protože my takovýhle máme český, no, jo, úplně takovýhle. Já nevím, jestli jako, nevím, prostě. Já už jsem myslel, že jsme na hranicích, ale no. Dneska bohužel nepojedeme přes hranice, pojedeme jenom počku na Izrael. Kámo, ale tak co to je checkpoint? No, já už úplně vidím, jak pojedu po nějakých těch, ne? Jako ty záseky jsou tady šílený teda. Když bych vyjel jako z promoc, protože si myslím, že tady to je asi nějakých procent, tady to je určitě promoc, jo, si myslím. Nevím, ale přijde mi promoc, že přidává takovou bendička. Nebo stop nějaký checkpoint. On to očividně jako nefunguje, jsem koukal. No to určitě, ale tady to bude určitě není, to je ne. Ale teda zajímalo by mě, kdy se rozloučíme se jsou. No tak tady už se rozloučila, povede kam. I ten zoom prostě je takový blbej. Jo, tak to vede sem, vlastně. I ten zoom mě přijde, kde mě to mělo každou chvíli crashnout, když zoomu prostě můžou být tady ty záseky, sakra. Jak jsem odtek, jak jsem tady jako prostě tady ty módy jsem tady odstranil. Nebo ne, přidal nějaký map komba, nebo říkám map komba, mody, tak to prostě strašně jako, to dělá už problémy. Já jsem přijel Road to Asia, ten Vietnam a tak, akorát, mě to šlo v Multebroje na 59, ono to mě to šlo na novém place, tady to nějakého důvodu nešlo. Řekněte mi jednu věc, proč to nešlo. Prostě to tady nebylo. Prostě... Že jsem
jednou šel Tasmány, ale ta už nešla vůbec. Ta byla úplně jak tam nebyla. Nejhorší, protože já jsem tam nedal ten fix, jo. Ten fix byl nekontabilní. Jako, já nevím, přijde mi to jako úplná blbost, jo. Jako Tasmánie mapa jde, ale to nejde. Tak je to sekno. Pokud někdo víte, jak nějaký fix. Protože určitě, že jo, já vlastně jsem objevil, že můžu hrát i starší mapy. Ta Road to Age, já ani nevím, jestli jsem jí vlastně sem vůbec dával. No jo. Počkej, jestli tady vůbec. Jo, vlastně jo, dával. A mě to tam napsal, že verze něco to, ale když na save, kde by nebyly žádný módy, jenom jsem to vlastně dával tu globe, tak tam to šlo prostě. Já opravdu tomu nerozumím. Nebo já se ještě kouknu, jestli na to není nějaký fix. Ale důležitý je, že nám to Praze. To s tím jsem se pál hodně. Aha, dokonce mohl se to krásně. A jako normální silnice, tak si myslím, že Egypt je zrovna stát. Ne jako Súdán, náš oblíbený, že jo. Jinak kdo vyťazí za Nauragarama, pomohli nemůžete, a musíte všechny mody trika. Ježiši, jeď. 70, kámo, když on jede, tak 80. Na 90. Můžeš jet. Nebude jak sedít na právě, naši ten karavan nejde. Jako nejhorší je, když se bojím, třeba mu natáčet video, když to tam plácnou, pojedu třeba Brazil map, nebo případně jakákoliv mapa může to být promoc, klidně, já jako to pojedu a třeba na mítný a mě to prostě spadne. Když jsem koukal na GameCreeper.cz, ale to už bylo před 2 rokama, vlastně oni tam mě to mapkomba, jsem zase trošku chtěl poučit, tak tam něco v Severní Koreji, tam něco by bylo mítný. Ale jako jestli to blbne i jinde, nevím. Ale bojím se, ale já si myslím, že už to určitě opravili. Aríš. Že to se bude v tom zelenou. Si to pamatuju. A teďka ten borec nejde, teďka ten borec zase jede rychlostí prostě. Já jsem brutálně, ty. No tak to jsem jako s tím karavanem trochu podcenil, jo. Tam jsem na něj vyrazil. A přijde mi, že máme tady trošku český bytovky, ne? Takové jste. Gaza! Gaza je 79 kg. A jo. Ha, oni to tady asi chtěli přidat, ale asi se jim to moc nepovedlo, protože tady ta silnice končí, takže to je asi očividně na benzínku, to je asi dobrý. Takový to, když jedeš na odpočívadlo. Jako mohli by to tady spojit s tím Ashkelonem a takhle to tady dát a spojit to a tady dát Gazu. A měli bychom takhle rovnou nový město aspoň. Hej, proč ty boldové furt houkaj? Dějte. Co to je, kámo? Oni zachytají ten autobus, ne? Nebo někoho se tím, alebo jestli ho posadí. Hele. Nevím, jestli to žere, ale zatím jsem ujel asi tak 100 kg. A zatím jako docela v pohodě, takže tak nám tohle žrát. Počkej, co? Teď já jedu do nějaký posady, tak jo, počkej, to je tak. To je nějaký tady je dobrá odbočka na to počkej, to je odbočka na ten Izrael. Jo, tady je odbočka na Izrael. No, to zase není tak zase taková obyčí, ale a hodilo by se to jakoby. Nemusel by se kdykoliv to zatáčet. Že tam mají zase mítný. Kámo, co tady, ale mně přijde, že pro moc má nějakou pak rozbitý ty cedule, prostě. Já nevím, já možná jsem umem, ne, já. A hej, snad se tady půjde dát odbočit. Jo.
Už mě přijde, že trošku už jako jedu na nějakou posádnou silnici jako v Sudánu. I tady borci chtěli postavit silnici, ale moc jim to nevyšlo. Proč mi přijde, že jedu do čím dál horší? Tak jako tady, kámo, jestli tady jezdí AIčka, tak to bude sranda. Tam bylo na 60 km, kámo, tady určitě nepojedu 60. Hej, ale můžete jet, oni fakt dělají na schvál, oni silnici na Izrael musí dát, mně přijde, že ty země tady fakt jim to je úplně jedno, nějaký silnice, hlavně jak jako tady mají nějaký profit, že jo, tady znáka jako který jezdí, že jo, z jiných zemí, ale tady to je cool, jako, akorát vypadá jako ta nějaká. Teda jako tady už se začínáme dostávat jako trošku takže když se dále trepnou bych, já už to možná skončí jako. No tak tady musí být vyhýbání, se koukněte, co je vedle silnice, no, tak to je dobrý. A aspoň asfalt, já si nestěžuju, já si nestěžuju. Vůbec si nestěžuju. Tady to uteče rychle, možná tady nejezdí ani jálička. Já jsem rád, že jsme za asfaltku, jo, protože si myslím, že se tam vychleto. I tam jenom to je. Jinak, kdo by se ptal na odkazy na módy, tak já vám je dám do popisku videa. Nebo, či pokud někdo napíše, protože já vám nebudu dávat ještě na odkazy na módy. Ale, pokud by se někdo ptal, třeba dej odkaz na skany, dej odkaz na Brazil map, dej odkaz na tady ten fix. Dám všechno na 1.60. Hlavně dám všechno. Protože i já 1.60 jedničku vlastně já ani moc tak neslyším ani nic. A co to je? Odbočka opět schenička. Bomba. Hele, tak to je velbloud, tak to je cool. Kámo, by mě zajímalo, kdo tady je 60 km. Nikdo, faktem. 100% ověseno. Cože? To jsme měli. Tak jako to je kukt. Jo, to je odpočívadlo, ale nechci odpočívat, kámo. To je docela jedno, jako. Tak mě dával nějaký punkty, no, ale jako škoda. Co to je, kámo, to je civilizace, můj. Nevypadá to je líp než i to je v Sudánu, jo, civilizace, ale tady ta cesta jako vypadá hodně malé. Škoda, že tady nejezdí AIčka, nebo to bylo kůdce tady vyhýbat. Myslím, že by se to tak bude rozbou, protože ty AIčka tak bude mega bandovi. Proč oni všechno nazývají AI, jako AI? AI v tom Sudánu, AI Pašír, AI, že nemá takovýhle nějaký. AI Egyptěn musí jít to slovo na Kubáně. Kámo, co to je za klub tady? Mě zajímalo, jako divím se, že to je obydlený a tak. Všeobecně ten Egypt není zase taková jako země jako Sudánčak a takovýhle, jo, je to trošku země trochu vyspělejší už mezi tam těma státama, ale hej, ale ty velbloudy jsou tady mega cool. Že mega. No, hračky, no, tak mě určitě rozbitý napříjdou se do jasena. Jako kámo, to je crazy, že jako, že prostě se mi ty teď si vemte, že se ucpe hurmutský průplav nebo
lidský. A teď si vím, že to pojede takhle a tady to všechno nabere. A teďka tady žiju a pojede do Perseidu a najednou prostě se to tady nějak, hele, tady to vypadá blbě, to už jako trošku bude problém, no. Asi tak. Jako 100% ověřen. No a chci zajet na tohle pašívadlo. Jakože civilizace, jako, že divím se, no, takový jakože úplně na random postavený město. Nakl. A vidíte, tak tady to poznám, že je pro most, protože tady jako to, že jo, takže. A jdu tudy. Tady už ale jezdí AIčka a jdu z konce zůstáváme na trošku normální silnici. Maybach. To mě nezrazí, jo. Jo, tak to jsem trošku nedomyslel. Tak to jsem trošku nedomyslel. To by cool, kdyby tady udělali jako nějakou tam potom nějakou civilizaci. Když to by vedlo kam, že jo, no takhle, že jo, a tak tam nevím, jestli úplně upřímně něco je, ale je to taková normální silnice. Jo, tak načítej, ale já potřebuji si dát odpočinek. Hele, naftu vzít nepotřeba. Jo. Nechám takhle trošku jako. No ale již z tady toho mapkom bavíš, to bylo už všechno. Já se na vás těším u dalšího videa. Ještě jednou odkaz na mody, se ptejte v komentářích, rád vám je dám. Jo. A čau.